vás vítám lidi u mého prvního videa z Minecraftu, takže já jsem na svém světě Battlefield 3. Mám už diamantové věci, enchanting, tady mám trošku enchanting ještě hodně cobblestoneu, to texture pack bude možná v popisku videa, nevím, jestli ho tam dám, teď se v tom nemám, to je blbé, tak a my se vydáme na nějakou cestičku, jako dneska se vydáme. Chceme vydat na nějakou výpravu a chtěli bychom aspoň tak, aby to bylo tak 5minutové video. Takže nebo jsem chtěl nazbírat nějaké XP, abych se vyenchantil ještě tamto brnění. Jo, zjistil jsem si z pavučiny, když ji použijete na zem, tak máte jako kdyby takové, to si potom ukážeme, to vám ukážu, ale asi umírám. Odstup. To udělá, jak jsou ty pastičky teďka, to je nové, tak to mám udělat přesně tu pastičku. Creeper, dost creeper. Kde můj hafík? Pane, dobré, už pozabijeme aspoň úkrom paraga. Tak se strefíme do toho. Dobré. Kdyby něco, tak jsem si tak jako řekl, že si natočím, nebo mám zatím jenom 2 odběry na YouTubeku od kamošů a pár zvládnutí na můj YouTube, takže jsem si řekl, že bych natočil další video. No, takže teďka jsem v háji. Tak jsem zapnul fraps, nebo natočil přes fraps jenom. A prostě natáčím. Teďka jenom najít tam, kde jsem byl. XP tam neslo. Když jsem jinde. Tam. Sbírat meč! Hlavně nebokej!